hledáme společensky prospěšného podnikatele, takže ta složka toho podnikání je důležitá, ale stejně důležitá je ta prospěšnost, jaký to má dopad na život společnosti. Přenositelnost modelu případně. Aby to mohl někdo napodobit. Přesně tak, protože to je taky důležitý, aby to potom mohli lidi nést dál. Dneska mě běželo hlavou, že to je vlastně radost potkat stejný jako u jeťáky, když to, no, nebo jak bych to řekl líp česky, jo, takový devianty, stejný devianty, jako jakým se cítím být sám, jako. Tlačí ty svoje kárky, reagují na ty denní problémy, které jsou, a dokážou prostě tu firmu nebo ten svůj produkt nějakým způsobem rozvinout a vlastně je to radost. No. Je to krásné, já se to těším, to je jako highlight celého roku, tady tahle ta porada a potom ten večer na tom žofíně, prostě já to zbožňuji. Musíme jí pracovat. Musíme pracovat, omlouváme se, děkujeme, padá tma, že jste se na nás přišli podívat, ale my bohužel musíme jít pracovat. Musíme hodnotit a zvolit nakonec opravdu toho nejlepšího.